Ahoj děti, pojďme na stranu 20. Je nadepsána B4 a my začneme prvním cvičením. Podíváme se na zadání, které si samostatně přečtěte. Chvíli počkám. Ano. Přečti, utvoř otázky a odpovědi, spočítej a napiš. Jdeme číst zadání těch úloh. Karel vykoleduje dvě žlutá vajíčka a jedno modré vajíčko. Radek vykoleduje dvanáct žlutých vajíček a jedno modré vajíčko. Tak máme přečteno, a teď ty otázky. No tak, co by nás tak mohlo zajímat, kolik chlapci vykoledovali těch vajíček. Tak začneme tady u Karla. Víme, že vykoledoval dvě žlutá vajíčka, to máme znázorněné tady dvěmi prázdnými kolečky a jedno modré. To je tady znázorněno plným kolečkem. Takže kolik vykoledoval Karel? Jednoduše příkladem vypočítáme 2 plus 1. Takže 2 plus 1 rovná se 3. Tak, Karel vykoledoval dohromady tři vajíčka. Jak to bylo s Radkem? Tahle to vypadá stejně, ale je tady o těch 10 víc. Ano, on vykoledoval 12 žlutých vajíček a k tomu ještě jedno modré. Takže kolik vykoledoval Radek? Zjistíme, když sečteme 12 plus 1. 12 plus 1 rovná se... A vidíme to tady znázorněné. Rovná se 13. Tak, na tomhle by nebylo nic těžkého. Ještě odpověď. Radek vykoledoval 13 vajíček celkem. Ale tadyhle ještě koukám, že Matýsek mě něco tady ukazuje. A jo, hele. Tady máme příklad, který jsme lehce počítali do 10 a on se nám tady vlastně v tom příkladu opakuje také. 2 plus 1 rovná se 3, ale my už jsme za desítkou, takže ho můžeme použít, když si řekneme, že 2 plus 1 rovná se 3, tak i 12 plus 1 rovná se 13. Hele, to by se dalo používat pro takové lehčí Počítání uvidíme, třeba to v následujících cvičeních použijeme.